Zdravím a po delší době vás vítám jak už u Minecraftu, tak u jakýhokoliv let's play. Chvíli jsem žádný nepřidával, protože jsem byl a vlastně pořád ještě jsem nemocnej, což asi víte. No, takže případně omluvte nějaký zakašlání nebo tak nějak. To snad vám nebude vadit, doufám. A dnešní díl Minecraftu bude takový, řekněme, pro mě jednodušší, protože já jsem skoro nehrál, když jsem byl nemocný, takže se koukneme sem do té jeskyně ještě a něco natěžíme a pořádně si to tady projdeme než minule snad. Snad vám to nebude vadit, já jsem fakt opravdu neměl náladu na hraní, takže to snad pochopíte. A myslím, že přece jenom tohle je lepší než nic. Tak, jinak jsem moc rád za pozitivní ohlasy na ten cestovatelský speciál. Čekej, tady ta voda je nějaká hrozně hlasitá. No, jdem pryč. Na ten cestovatelský speciál, takže ten bude. To jsem rád, že jste to chtěli. Tak, já tady mám diamanty. Hele, zlato. Tak, pojď ke mně. Jo, tady víc, jo. Super, zlato se hodí na ty, na kole. Tyjo, tady je ty vody, to je hrozný. Tohle zastavím. Tak, ticho, dobrý. Tady jsme tady ještě nebyli, nebo jako... Nekoukli jsme se sem dolů, pokud vím, tak. Opatrně asi to chce trošku. Zase další voda. Tak počkej. Co to má být, tohle to jako. Dobrý no. Tak. Odteč. Wow. Bože, tady je přítoku, to je hrozný. Ale jdeme se kouknout sem teda. Počkat, jak je to tady pod tou lávou. Jo, tam jsou kameny, takže to je v pohodě. Hop. Tak. Takže teda, cestovatelský díl bude možná o víkendu, neslibuju, ještě uvidím, jak na to bude čas a jak se na to budu cítit. Nicméně teda teďko už očekávejte, že budu normálně let's play přidávat, možná ne to tempo těch dvou dílů denně a o víkendu třeba čtyř. To zatím možná ještě ne, ale myslím, že teď minimálně jeden díl denně už tam něčeho snad bude. Budu se o to snažit teda aspoň. Pardon. No a... Co budu teda dělat? Teďko teda. O víkendu by jsem chtěl udělat ten cestovatelský. Mezitím snad ještě jeden nějaký normálnější díl takový, protože tohle je taký odfláknutější, já vím, ale bohužel jsem fakt nehrál. A zase myslím lepší než nic, tohle to. Jak je to tamhle. No a jinak teda
rozehraju Duka. Což musím přiznat, že jsem z něho docela zklamaný. Myslel jsem si, jaká to bude zábava prostě od začátku do konce a zatím se mi to tak nejeví. Zatím je to takový. Hrál jsem to chvíli. A ani to asi teďko sám hrát jako nebudu. Začnu to potom až teprve nahrávat. Ale není to úplně ono, co jsem očekával. Co se reakcí jako recenzí týče, tak ty jsou hodně smíšený. Jo, některý to hodnotí pozitivně. Ježiš, takový vody. Počkat. Některý to hodnotí pozitivně, jiným se to nelíbí. Tak. No, chápu ty oba názory. A já sám svůj názor na to ještě ani nemám pořádně. Protože vážně zatím nevím, no. Tuhle vodu já tady asi zastavím. Nikdy jsem vodu nezastavoval. Ale je to takhle docela asi nepříjemný, když mluvím a do toho vám tady teče voda, tak je tady další. Tak, moment. Dobrý. Máme zlato. A vám tady rozsvítím, ať tyjo, tady toho fakt je hodně. Je moc pěkné jeskyně. No, takže ten Duke, ten je... Uvidíte sami. Já jsem vám to slíbil, že to udělám. Takže když to slíbím, tak to udělám, že jo. A možná mi to chytne. Bojím se, ale že ne. Jo, já mám nahráno. Nevím, tak dvě. Wow. Dvě, tři hoďky. A zatím ne, zatím to není to, co jsem očekával. Jo, a neberte to jako, že by to bylo prostě zklamání mě jako nějakýho fanouška. To prostě ne, ale jak jsem říkal, tak já jsem to Duka 3D nikdy nehrál skoro. Jo, to se vracím úplně na začátek. Takže to ne, no. Takže žádný fanoušek nejsem, nicméně jsem si ho stáhnul, to 3D, a asi na to udělám let's play. Udělám na to let's play z důvodu toho, že chci pochopit, co na tom lidi všichni mají. Jo, protože já jsem odehrál ve svém životě v tom 3D jen pár levelů a z toho mě to prostě nezaujalo tolik. Wow, tady je to fakt pěkný. No, takže chci zjistit jakoby, co na té hře je. Jasně, ten vtip určitě tam je, to jo, ale prostě nikdy nekopat pod sebe. Ale nevím, no, uvidíme, já to asi začnu. Začnu to pravděpodobně zároveň s tím Forever. Takže budeme moc všichni porovnávat, nakolik to splní naše očekávání. Tak. Tak jak vidíte, já tady těžím a kecám úplně o něčem jiným než Minecraft, protože tenhle díl berte spíše jenom jako takový info, co jakoby bude, protože jak jsem teďko chvíli nenahrával, tak ten Minecraft je, řekněme, dobrý na to povídání. Jo, že tady nemusím mluvit jenom o Minecraftu, tady prostě zase... Ne!
do prdele. Ach jo. No, tak to by bylo. To se povedlo. To jsem opravdu šťastný, že jsem přišel o svý diamantový nástroje. O svý železo natěžení pravděpodobně, protože nejsem si jistý, co všechno spadlo do lávy a co se tady mihotá. Nebo kejve nad tou lávou. Já se sem vrátím a možná to ještě zapnu, ale jestli ne, tak se zatím mějte a čau, sklesle. Tak se tady ještě hlásím, jsem tady zpátky a jdeme se kouknout, co nám teda zůstalo. Zatím to nevypadá špatně. Tak, hele, tyjo, super. To je dobrý, zůstalo mi železo, zůstalo mi zlato a diamantový krumpáč a lopatička. Já myslím, že jsem spokojený docela. Jaký zombák. Jaký nebezpečí jsem teda tady zažil. No nicméně teda to už bude konec. Já budu nahrávat teda ještě nějaký věci, když mi je teďko trochu líp. No a snad se vám tohle líbilo, tenhle ten takový asi nudnější díl, ale byl informační, jo, takže prosím to tak berte a děkuju, že jste se na to koukli. Mějte se a ahoj.